Společnost Trinity nabízí svým klientům profesionální transferové služby prostřednictvím VIP vozidel, profesionálních řidičů, a to nejenom z letiště Václava Havla, ale i z hotelů, firem nebo domovů. Rovněž vám naše firma zajistí zážitkové služby nejenom v historické části Prahy, ale i v dalších zámcích a hradech České republiky, včetně profesionálních tlumočníků. Zajistíme vám ve spolupráci s českými leteckými společnostmi přepravu vás, vašich spolupracovníků nebo rodiny po celé Evropě. Už vás nebaví potíže s cestováním komerčními letadly? Chcete zažít luxus, pohodlí a bezkonkurenční komfort? Zajistíme vám přepravu letadlem nebo vrtulníkem po České republice a Evropě. Bude vám poskytnut standardně vysoký komfort našich služeb. Představte si, že nastoupíte do svého soukromého letadla, kde byl každý detail pečlivě vytvořen tak, aby vyhovoval vašim potřebám. Od personalizovaného cateringu až po prostorné a dobře vybavené kabiny, naše soukromá letadla nově definují luxus ve vzduchu. Vyhřívejte se na plyšových kožených sedadlech, užívejte si nejmodernější zábavní systémy a dopřejte si gurmánské pokrmy připravené světovými šéfkuchaři. Je jenom na vás, jaký typ přepravy si zvolíte. Kontaktujte naše oddělení podpory zákazníků a my vám vyjdeme maximálně vstříc vyhovět vašim požadavkům.